Teď čau lidi, já jsem Kuba, já vítám u dalšího videa z Kubake. Čau lidi, já jsem Kuba, já vítám u dalšího videa z Kubacraftu. A stala se taková nemilá věc, ale které se dostanu za chvíli. V minulém díle jsme stavěli tamhle ten tunel, který je za mnou, který vede vlastně od naší bejsky do této... Tady už jsou skeletoni. Do této oblasti. Pokud jste ten díl neviděli, tak se mrkněte do karty. Máte tam i ten díl, i celý playlist Kubacraftu. A teď k té nemilé věci. Já jsem na konci toho předchozího videa říkal, že budeme stavět v příštím díle větrný mlýn. To jsem taky stavěl, to je tady tahle věc, na které teď stojím. Ale bohužel, nebo spíš tak napůl bohužel, já jsem totiž natáčel úvod a další věci ještě než jsem začal stavět tohle. A záznam těch se pokazil. Když se teď podívám na OBS, tak to vypadá, že to je lepší, jinak OBS, Michal mi ho trošku pomáhal nastavit, takže mělo by to být tak, že mě byste měli slyšet víc a Minecraft míň. Každopádně pokazilo se to, obraz byl úplně mimo. Jediné, co se podařilo, byl timelapse, který jsem natáčel z replay modu. Takže budete tady mít takový speciální timelapse, ale abych se k tomu dostal zpátky, tak postavili jsme kukačky na začátku, které mi ukazují, kdy mám jít spát a kdy se začínají vlastně spawnovat monstra, což oni už se spawnují, tam vidím jenom creepera na okraji mého monitoru. Pardon. Ale vlastně to ty jsme postavili a pak jsem začal stavět ten mlýn. Právě z toho budete mít ten timelapse. A abych to ještě nějak zachránil to video, tak udělám to tak, že teďka tady budete mít timelapse stavby toho mlýnu a pak ho společně zapojíme. Sice tohle video bude po mně o hodně kratší, podle mě nebude mít možná ani 15 minut, ale fakt jako necítím se na to, abych to celé skopal a postavil znova. Když už ten timelapse vlastně té stavby mám. Takže jak jsem říkal. What? Jako fakt mi spadl internet? No tak počkat, já se rejoinu a budete tady mít ten timelapse, no. A pak to teda zapojíme, tak užijte si timelapse, čau.
Lidi, doufám, že se vám líbil timelapse. Každopádně to jsem nechtěl. Tady jsou vlastně ty kukačky, které jsme spolu craftili. Spolu vlastně ne, vy jste to neviděli, jak jsem to craftil, tady se pokazil ten záznam. Ale jde o to, že oni kukají dvakrát denně. Jednou, když je noon jako odpoledne a podruhé, když je vlastně večer, kdy už můžu jít spát a kdy už se začínají spawnovat monstra, což je hodně dobrá věc. Akorát bohužel musím mít zaplat ty mašiny, aby vlastně to fungovalo, jo, chápem se. A teď pojďme zapojit ten windmill. Já jsem ještě před epizodou, to jsem říkal v tom nepojedném záběru, jsem si získal vlnu na windmill saily, které budeme potřebovat. Tu vlnu mám schovanou tady budu potřebovat nějaké andesite alojky a což je ještě styky nějaké. Nevím, kolik jich ještě přesně budeme potřebovat, to se teprve uvidí. Takže když dám takhle, kolik mi to vykraftí? 52, to není málo. No. A další věc, budeme potřebovat windmill bearing. To je docela jednoduché. Slyšeli jste to teď? Ne, jestli jste to slyšeli, já teď cinkali ty hodiny, že je vlastně právě odpoledne. Nějaký stone, tak můžu kobl a nějaký slab. Nemůžu použít kobl. Aha. To je pohoda. Můžu použít tohle. Prosím. Já už tohle video chci dotočit. Tamto předtím jsem celkově točil asi hodinu. Ano, prostě se to nepovedlo. Dejte mi chvíli, než to vyřeším a pak to půjdem zapojit. Dobře, bylo to úplně jednoduché, jenom jsem vzal andezit. Jo, můj smích je úplně skvělý. Ty vole. Ale však já jsem Lepido moc nepoužíval. Musel Petr asi ještě použít. A tohle je nové, protože toho bylo míň. No, jestli to nějak ještě se dá spravit, nevím. Co budu potřebovat? Budu potřebovat určitě šavku, nějaké tohle. Gearboxy budu potřebovat ještě další. A pak chci vykraftit ještě jednu speciální věc. Tohle můžu oddělat, protože to už mám. A to je... já jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Tohle je ten správný znak. A takhle se to nepíše. A to je Stress-O-meter, ano. Ten se kraftí se speedometru a ten se dělá tak úplně jednoduše, tak to můžu udělat i teď. A pokud nevíte, k čemu ten Stress-O-meter je, tak on je k tomu, že když... To jsem nechtěl. Že když vlastně... No. On je k tomu, že ho můžete napojit na jakýkoliv zdroj energie. A on vám ukáže, kolik stress units to dělá. Což je mega dobré, protože se to hodí v nějakých větších farmách, řekněme. Takže já prostě postavím si nějakou farmu a vlastně vezmu si z toho vlastně pave, budu potřebovat. Já vím, že to vysvětluji úplně debilně, jako, ale já, jak se na to moc nesoustředím, tak, ale prostě můžu to někde zapojit do právě nějakého zdroju energie, právě třeba do toho windmillu, jak to já chci udělat, a ono mi to ukáže, kolik stress units to dělá. A až na to napojím nějakou farmu, tak mi to ukáže, kolik stress units ta farma spotřebovává a ukáže mi to, kolik stress units mi ještě zbývá. Tohle je hodně dobré. Takže teďka na to asi můžeme jít, jinak
tohle jsem taky říkal v tom nepovedeném záběru, ale prostě jsem postavil novou studnu, protože ona byla 4 bloky vlastně, ale já jsem ji udělal 5, aby to navazoval na ten tunel. A trošku jsem ten tunel popravil, protože minule končil na tomhle boku, co vypadalo trošku divně, tady jsem tam tady přidal ještě jeden blok. Vlastně. Jako když se teď na to dívám, tak to vypadá trošku divně, trošku až moc jako... trošku moc jako hranatě. Zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nejna... Já se s tím pohraju, až skončí tohle video za kamerou. Ještě to tady... Teď mi jde hlavně o tu funkčnost, ale za kamerou to uděláme, to vevnitř vypadalo nějak líbí a tohle video hlavně potřebuji vydat. Takže tak a tady když to dám, ten windmill bearing, když ho dám tady a tady jsem si nevzal dřevo, já to totiž chci udělat ze dřeva. Jinak tahle farma, ta jako jede. Nebudu vám vůbec lhát. Čas na jídlo. Bude to chtít trošku vystoupovat, takže když bych to udělal takhle a tady už by to jelo, tak by to nemuselo být špatné. No, dejte mi chvilec, než to udělám a já se vám pak ozvu. Tak lidi, mělo by to být spojené a slepené a to zjistíme jedním jediným způsobem, když na tohle klikneme. Nebo já se na to kliknu bokem. Když na tohle. No výborně. Počkej, jak ono se to točí, netočí se to náhodou na špatnou stranu, ty vole, já mám půl sedíčka. Já jsem fakt jako hardcore. A to hardcore se má Michal. Jo? Točí se to naopak. Ale to mě vůbec jako nevadí. Takže... Já vím, že tady je hrozně moc střihu, ale mě se lépe staví, když nenatáčím, protože jak já několikrát jsem říkal, prostě... Můj počítač je slabý a prostě, no, chápeme se. Takže opět tady bude střih, než to napojím s tím stresometem a tohle a pak asi bude konec videa. Takže snad už poslední střih. Tak lidi, postaveno, vidíte, že, no ještě jim mohu udělat tohle, to vypadá líp, že nám to produkuje 1,5 tisíce stress units. Každopádně já se s vámi dneska loučím, byl to pro mě docela náročný díl, tak doufám, že se vám to líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a my se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Čau.